Čau, tady Jakub z Dynamic Education a vítejte v našem videoblogu. Dnešní téma je, jak dostat do holky číslo. To kdekoliv, přes den na ulici. Při oslovování přes den, naproti třeba oslovování večer v klubu, máte jednu výhodu a to je ta, že vás ta holka bude daleko líp vnímat. Toho můžete lehce využít. Nicméně je potřeba mít nastavené v hlavě jednu základní věc. Pak, když jdu oslovat holku, nejdu si s ní povídat na dvě hodiny o ničem, jdu si prostě pro to číslo. To znamená, dejme tomu situaci, stojíte přes den, vidíte nějakou hezkou holku na ulici a jdete ji oslovit. Je potřeba jít okamžitě. Čím víc a čím díl budete spekulovat v hlavě nad tím, jestli to máte nebo nemáte udělat, tím hůř pro vás, začnete si vytvářet automaticky nějaký negativní scénáře v hlavě a v podstatě si k ničemu neodhodláte. To znamená, jdete automaticky oslovit holku. Jakým způsobem vůbec tu holku oslovit? Prosím vás, kluci, snažte se vyvarovat toho, abyste k ní přišli jakoby zezadu, vybavili na ní, protože tím ji spíš vylekáte. To znamená, ideálně oslovu buď přímo, respektive napřímo, anebo jakoby ze strany, ale takovým trošičku obloukem, aby měla čas mě ideálně možnost zaregistrovat. Já třeba osobně využívám jedné věci a to je, jakmile vidím oční kontakt, jdu a oslovu jí rovnou. Nebo pokud ta holka mě nevidí nebo mě nemůže zaregistrovat, nevím, má třeba sluchátka na uších, tak v podstatě dělám i takový drobný gesto rukou, jako můžu? Můžu? Jo? Takový jakoby lehce rezistentní, ale zároveň jakoby můžu a s úsměvem samozřejmě. Ta holka zastaví a rovnou si ji představí. Tak, co na začátku říct? Hele, žádný zázrační větičky, při které by se rovnou stáhla kalhotky, určitě neexistují. Je potřeba být naprosto přirozený. Nicméně, pak, když jsem třeba úplný nováček, není na škodu dát nějaký upřímný kompliment. Jdete za holkou, zastavíte ji a říkáte jí například třeba: hele, už ti dneska někdo říkal, že to fakt sluší? Nebo: viděl jsem tě přes ulici a musel jsem tě zastavit, protože mi přijdeš fakt hezká. Čau, já jsem Jakub. Rovnou si ji představuješ. Tohle je hrozně důležité. Dej tu ruku a rovnou se představujete. Holka vám podá ruku zpátky a tím prolomíte takový ty ledy. Tady se mě asi většina kluků zeptá: no dobře, ale jako o čem se s ním mám bavit, co jí mám říkat? Zase. Nesnažte se jí okouzlit nějakými zázračnými frázičkami, nehrajte si na Jamese Bonda, buďte úplně přirozený. Představte si, jako kdybyste se bavili třeba s nějakým známým, který jste delší dobu neviděl a někde z toho potkali. To znamená, jak jde, odkud jde, jak se má, co dělá a tak dále. Ale pozor, jedna důležitá věc v tom zpětá. Musíte to proložit nějakým vtipem, nějakým nadneseným vtipem. Jo? Nejlepší rada na tohle je, říkejte to, co vám přijde vtipný automaticky, protože tím ji trošičku vtáhnete do té své reality. Jo? To může být cokoliv. Bavíte se s holkou a tak dále. Jedna základní, o čem se s ní máme bavit? Není ani tak důležitý, co jí řeknete, ale spíš určitá subkomunikace pod tím skrytá. Co je to subkomunikace? Pro mě do toho patří tři věci. První věc, pevný oční kontakt, vždycky. To je základní věc číslo jedna. Základní nějaký atribut vůbec atraktivity je prostě, že udržuju pevný oční kontakt. Neuhybám, neucukávám pohledem. Tohle to holku přitahuje. Druhá věc, tón hlasu nebo určitá tónina hlasu. Nejhorší je, když budete mluvit a budete mluvit s takovým tím tónem nahoru, takový to: čau, jak se máš? Jo, fakt, jo? Je šílený, jo? Na druhou stranu, zase nebuďte robotický, neříkejte: ahoj, jak se máš? Jo. Buďte úplně přirozený. Bavte se tak, jako teďka třeba mluvím já s váma. Takže, druhá věc. Třetí věc, neméně důležitá, nebojte se tý holky dotknout, bejt trošku fyzický. Co tím mám na mysli? Bavíte se s ní, něco jí říkáte, ukažte jí, obejměte jí ze srandy, to je jedno. Nebojte se toho, neomlouvejte se za to, jste chlapi a jdete tam kvůli tomuhle tomu. Tohle to je teda jasné. To znamená, bavíte se s tou holkou podle toho, jak jsme předtím řekli, jak jsme si názorně ukázali, a teď v podstatě je ta situace, kdy si chcete vzít číslo. Co je nejsnažší věc, zahrajte, že jste v časový tísni. Vyhnete se i takovým těm trapným okamžikům, kdy budete říkat: už je ten správný okamžik, nebo jakoby není ještě ten správný okamžik, mám si ho vzít, nemám si ho vzít. Takže bavíte se s ní, jdete si vzít to číslo. Zahrajte, že jste v časový tísni. Co je nejsnažší říct? Hele, každopádně, já už musím jít, nicméně dáme příště kafe, dej mi na sebe číslo. A rovnou vytahuju mobil. Já se neptám, já jí to oznamuju. Teď si vemte, kdybyste to udělali s tím tónem hlasu, který jsem předtím tak posměšně ukazoval, to znamená, třeba byste řekli něco ve smyslu: hele to, a dala bysme na sebe ještě tak číslo, že bysme jako někdy dali kafe, můžete zavolat? Sami cítíte, že to je zblití. Jo, to znamená ještě jednou: hele, už musím jít, každopádně, dáme příště kafe, dej mi na sebe číslo. A rovnou nastavuju ten mobil. Tady se ještě někdy, kluci, může stát, že ta holka může říct něco ve smyslu: no, ale já jako čísla nedávám cizím lidem. Normální testy. Holka si tě vždycky bude testovat kvůli tomu, aby v úzovkách zjistila, jestli jsi tak sebevědomý, jakým se prezentuješ. Co je nejsnažší na tohle říct? To je v pohodě, já cizím lidem taky číslo nedávám, ale u tebe teda udělám výjimku, takže píšu si. Chodíš normálně po ulici a oslovuješ holky, na to jí řeknu: no hezně, stejně nic jiného nemám v práci. Nebo: no oslovu a ty jsi nejhezčí za poslední 10 minut. Jo? Takovým jakoby předrzlým způsobem jí to vrátím zpátky, ale pořád s takým tím úsměvem. Pořád si udržuji tu svoji pozici. To znamená, samozřejmě ta holka mi dává to číslo, beru si a odchází. Ještě jedna věc úplně na začátek, co se týče toho oslovení samotného. Může se někdy stát,
že ta holka třeba se úplně nezastaví, že jenom zpomalí, to je v pohodě. Běžte s ní, nečekejte jenom stoby, tak stoj, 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 a jestli se nezastaví, tak je to špatně. Jo? Takže rychlá rekapitulace celého. Jdete za ní, nepřemýšlíte, oslovujete, napřed jednáte, potom můžete přemýšlet své zprávy, nespekulujete nad tím. Jdete za tou holkou, oslovíte ji třeba s tím, viděl jsem tě, líbíš se mi, čau, já jsem Jakub, představujete se. Představí se vám zpátky, začnete se bavit. Důležitá věc je oční kontakt, tón hlasu, který máte, a v neposlední řadě klidně tu holku objměte, pošťouchnete ji, cokoliv. Bavíte se s ní, v podstatě s nějakým nádechem vtipu, říkejte to, co přijde vtipný vám, vtáhnete jí tím do té své reality a potom přijde čas si vzít to číslo. Zahrajte, že jste v časový tísni, řekněte jí něco v tom slova smyslu, že už musíte letět, každopádně, že dáte brzo kafe a berete si na ní číslo. Oznamujte jí to. Holka vám může dát nějaký test ve smyslu toho, že vám to číslo třeba nechce dát, že ho nedává, jo, to je v pohodě, blablabla, stejně se ho píšu. Jako kdybych ani o to neslyšel. Dostáváte číslo a jdete. V dalších videích se dozvíte, jak nakládat čísly, jak se vyhnout určitým odmítnutí po tom telefonu a hlavně, jak tu holku co nejdřív dostat kam a do postele. Uvidíme se. Jo, a samozřejmě sleduj náš blog. Sleduj náš web www.dynamiceducation.cz. Videa, články, všechno, co chceš.